všechny pipky nějaký u novýho videa. Hele, v minulém videu jsem slibovala teda, že jako konečně, že už nebude tak dlouhá pauza, že už se polepším. Nepolepšila jsem se, opět dlouhá pauza. Omlouvám se, ale moc dobře víte, že teďka se chystáme do Česka. Ne, nestěhujeme se do Česka, jedeme tam pouze na dovolenou, na nějaký třeba, nevím, 2-3 měsíce a pak se budeme pokračovat v cestách dál. Ale samozřejmě kolem toho spousta vyřizování, musíme prostě prodat naše autíčko, koupit nový autíčko, poslat si do Česka. No, pak letenky, že je klasický koronavirus, komplikace bez legrace, všechno nám se to komplikuje, jak se dá, takže furt máme nějaký prostě pochůzky, takže pipinění šel malinko bokem. Ale na Instagramu jsem stále aktivní, all day, every day, dávám tam příspěvky, pipiní samozřejmě, otázky třeba, když jdem v autě nebo něco, mám čas, tak odpovídám na vaše otázky, takže se přidejte na pipinění.cz, tam jsem stále furt, jo? Videa šly malinko bokem, ale samozřejmě ne navždy, ne navždy. No, ještě si dáme malinkou reklamu, hele, kdo by měl zájem o takovej být v pipi gangu a mít takový krásný tričko, který úplně prostě zvýrazňuje naše krásné, pevné od přírody, samozřejmě tvary, tak na www.livemore.cz a novinku máme na livemore. Máme tam deníky, než natáhnu brka, což je takový vlastně jakoby bucket list, kam si píšete svoje sny, challenge nebo nějaký prostě přání, třeba nevím, chtěla bych vidět polární zář, prostě než umřu, chci vidět polární zář. Zapíšete si to a pak třeba, až se vám podaří vidět polární zář, tak si zapíšete, kdy jste ji viděli, nějaký pocity, emoce, dolepíte fotkama a vlastně postupně si tak nějak plníte ty svoje sny, challenge nebo to, co jste si vytyčili a pak budete staří, rozumíš, předtím na sklonku života listovat krásným deníkem a listovat těma snama, který jste si splnili, takže vlastně se z toho stane takovej deník prostě vzpomínek, no, takže klasický bucket list to je, určitě to znáte si, myslím, spousta z vás. A je to úplně super, jsme z toho nadšení, máme to hezky udělaný, jsme na to právě pyšní. Takže kdo by měl zájem, můžete objednat opět na www.livemore.cz. Jo? Tak a je blink blink, je zlatý, takže prostě když dáš na sluníčko, tak se ti to dělá blink blink, no, takže úplně i pipiní to je, jo? Takže tak, no. Takže tohle jsem chtěla říct, konec reklamy. Já jsem na Instagramu vlastně dnešní video, oč, co bude, o co se bude dít a takový. Mám tady mrdu produktů, úplně nevím ani čím začít, bude to chaos, na který jste vy zvyklí u mě, že jo. Hele, já když jsem dávala na Instagram nějaký ty storička, jsem si koupila nějaký nový věci na vlasy, tak psala jsem tam, nebo říkala jsem teda, že jsem se pustila do Curly Girl metody a spousta z vás mi tam jsou a jednotočím video. Což teda jsem slíbila, že udělám, ale nějak jsem tak furt váhala, jestli ho natočit nebo ne, protože, helejte, já nejsem žádný odborník, nejsem profesionál, prostě jsem obyčejný smrtelník, nějaký jako hledající informace na internetu, takže se mi do toho moc nechtělo, abych zase takoby nevypadala, teďka tady odborník jak svíňa, teďka kraligela metoda, rozumíš, a to, tak nechci, abyste to třeba takhle brali, ale z druhé strany byla tam spousta z vás, co jakoby vás zajímá ta moje cesta, ten začátek prostě, nějaký třeba moje zkušenosti, poznatky, produkty, co mám a takový, takže jsem si říkala, že teda to video natočím, ale prosím vás, upozorňuji vás znova, berte to tak, že to není žádný professional video, ty informace, které vám teďka tady nějak předám, nebo vám třeba budu předávat v dalších videích, tak mám sama z internetu, z videí, co jsem nějak si nějak nastudovala, přečetla, ono v té češtině toho úplně jak extra moc není, asi dvě stránky, ale ten základ takový nějaký, prostě ta holá kostra tam je a ono stejně, ať chcete nebo ne, tak si musíte najít stejně nějakou vlastní cestu, takže i když vám tady prostě nasázím svoji metodu, jak teďka se mi za 3 měsíce úplně obrátili vlasy, ty jo, nejkrásnější lokny na světě, tak stejně vám ta moje metoda, ta moje cesta nemusí fungovat, je to tak úplně ve všem, je to ve skincare, ve všem prostě, ve všech produktech, které jsou tlačený na Instagramu, ve videích a tak, tak to, že to někdo vychvaluje nebo někomu to sedí, neznamená, že to bude sedět vám, takže vždycky, ať chcete nebo ne, prostě nekopírujte jakoby ovečky, ten Instagram a videa, nekopírujte to, ale zkuste si hledat nějakou vlastní cestu. Já sama, ještě teďka z toho, co vám tady ukážu, jsem si tu cestu ještě úplně nenašla, jsem teprve s Curly Girl metodou začala tady nějak v březnu. Jsou to 3 měsíce a nemůžu jakoby vám nějak říct, že teďka úplně, jo, zázrak do 3 dnů, úplně teďka se mi změnil jako vlasový svět a takový. Nějaký jakože poznatky mám, ale furt jsem tak nějak sama ještě v tom plavu a sama hledám, takže
to berte jakoby nějakou takovou moji cestu, kterou budu mapovat. A pak, hele, za 5 let tady budu sedět s takovýma kadeřema až na zem, loknama a budu říkat, no, to je ta moje proměna, tady máte moje začátky, jo. Takže tak, abyste to jenom jakoby tak brali trošku s rezervou, jo. Pokud budete chtít, já úplně nebudu teď dělat prostě každý video, nevím, o vlasech a tak, ale pokud byste měli zájem nebo chtěli tlumočit to nějakou takovou obyčejnou lidskou selskou formou, tak klidně vám natočím prostě nějaký další videa, určitě mi napište do komentáře, jestli o takový videa budete mít zájem, třeba nevím, nějaký způsob toho mytí těch vlasů a ty postupy a tak vám klidně můžu natočit, jo, takže není v tom problém, ale neberte to prostě, že to je od profesionála, berte to, že to je od normálního smrtelníka, který v tom plave a jo, nějak to se tím prokousává. Takže mi napište do komentářů, jestli budete mít zájem o tyhle videa nebo ne. Tak, hele, Curly Girl metoda, si myslím, že většina z vás ví, o co go, je to vlastně metoda, je to takový způsob mytí, jde prostě o péči, o kudrnatý, vlnitý vlasy. A řeknu také nějaké prostě ve zkratce, můj příběh, jo. Mě o Curly Girl metodě psali holky už, když jsem začínala na pipinění, úplně už je to pravěk, jo. Mě psali mi, mrkni se na to, super, všecko a tak. A já jsem za to prostě podívala a teďka prostě miliarda produktů, jo, teďka ty postupy úplně pomalu, ty jo, a musíš mít čepicí a ten polštář, ty jo, saténový a miliarda věcí, kroků nových, úplně jsem si říkala, ty jo, tak to jako nasrat, ty jo, to jako, že jde jenom o nějaký prostě umývání vlasu, jo, není to žádná věda, seru na to, úplně mi to prostě znechutilo, tak taková spousta těch informací a všeho. Tak jsem to nějak úplně jako vypustila, jenom jsem to prostě projela a říkám, tak to jako vůbec. A srala jsem na to. Vy moc dobře víte, že vlastně já jsem chodila k kadeřnici v Česku, já jsem prostě jenom čistě na melír, jsem přírodní blondýna, takže jsem to jenom prosvětlila prostě ty vlasy tím melírem a byla jsem spokojená, jo, takže a používala jsem obyčejný šampon, tyjo, a nevím, co to má, jaký gliskur nebo něco, obyčejný šampon, kondicionér a tím u mě veškerá péče o vlasy hasla, měla jsem krásný dlouhý vlasy, že nádhera. Jenomže samozřejmě příjezd do Ameriky, Ocean Life, tyjo, takže kadeřnice od 200 dolarů nahoru, jo, to tehdy úplně jako nepřicházelo v úvahu. Ani prostě, jo, jsem prostě nevěděla, co kde, kam, kdy, jak. Ani jsem neměla nějakou důvěru vůbec té kadeřnice. Takže jsem teda najela samozřejmě na drogérku, že, drogérka barvení vlasů, takže jsem si jednak odpálila vlasy tímhle, pak jsem si je samozřejmě odpálila oceánem, chlor, bazén, sluníčko, všechno dohromady, žádná péče, takže tím pádem vlasy v prdeli. Totálně jsem si je spálila, malý jsem, jo, absolutně, jako bylo vědět, že mi rostou na těch odrostech, ale prostě měla jsem furt tu délku takovou, jako, no prostě vlasy hrozný. Tak jsem je ufikla nějak, jsem začínala s pipiněním, právě vlasy jsem ufikla, říkám, hele, tak už na to bude jako lepší, ufikla jsem to nejhorší, jo, dobarvovala jsem teda jako jen ty odrosty, pen si to třetí matlala na celou hlavu, tu barvu, strašný. Takže jsem to úplně nějak jakoby, tak jakože s tím vědomím, že teda už dělám lepší jako pro ty vlasy, tak jsem teda ty vlasy ustřihla. Koupila jsem si nějaký jakoby lepší šampon, používala jsem tady tyhle, ten husk. Husk jsem používala, šampon, kondicionér, pak nějaký šampony a kondicionéry z Trader Joe's, taká přírodnější prostě kosmetika tak. Takže jsem tak nějak by začala, ale furt jsem se o to jako nezajímala, tak jsem to jako by na sebe plácela, ale vlastně furt v hajzlu, jo, co si budeme jako vykládat, vlastně furt v hajzlu, no. Všichni samozřejmě nebarví se, ale prostě bohužel barvit se budu, protože jsem typická přírodní blondýna, která prostě jak stárne, ano, i to se děje, jak stárne, tak se vytrácí ten pigment z těch vlasů a tím pádem vlastně mi se ta blond ztrácí, jo. Takže se podíváte teďka na ty vlasy prostě úplně hrozný, já jsem se nebarvila vlastně od, no už dlouho, no, vlastně od toho, co jsme nějak vyjeli z Kalifornie, tak je nemám barvený, jo, takže mám to takovou prostě nějakou barvu myší šeť hruza děs, no. No, tak jsem furt měla sama nešťastná, byla, že jo, na cestách kadeřník už absolutně nepřicházel v úvahu, že jo, to jsem prostě, víš co, jsi furt někde na cestách, nevíš, kde co, jak, kam zajít a to, tak říkám, hele, sedu na to prostě kadeřníka, si podeším už v Česku, přestanu se barvit, nějak prostě si vyřeším lepší tu péči a snad už v Česku prostě mi dá někdo takovou barvu, abych nebyla vázaná na to se barvit tu hlavu drogérkou. Ale fakt mi to třeba stačilo jednou za čas to jenom nějak třeba prosvětlit něčím, to se ještě domluvím jakoby s kadeřníkem co a jak. Takže jsme přijeli sem na Floridu, vlastně jsem znova ufikla se mi fakt hodně, mám je úplně jako pod uši krátký.
A začala jsem se teda zajímat o Curly Girl metodu, CGM metoda. Kdybyste nevěděli úplně, co to je, mám tady určitě nějaký totální brutální lajky, je to prostě metoda, která jakoby vlastně ty kudrnatý, vlnitý vlasy mají úplně jakoby specifickou buněčnou tu strukturu, takže je tam ta prostě potřeba trošku tomu přizpůsobit i tu péči, což jsem jakoby dřív nějak úplně moc neřešila, že jo. Spíš vůbec dobrý, no. Takže tím pádem vlastně klasický šampony, plný prostě chemikálí, sulfátu, tyho silikonu, parabenu, ty vlasy úplně odrovnají. Takže kdo z vás má prostě takový to krepatý, šáší a je třeba jakoby ne úplně vlnitý, ale třeba rovně takový to krepatý, suchý, jo, nebo třeba jenom vlnitý, ale prostě furt bojujete s tím krepem, tak si myslím, že ta Curly Girl metoda by pro vás mohla být jakoby spása, stejně jako pro mě, jo. Takže já jsem jakoby ty kudrliny, už jsem s nimi jako nějak smířila, teda že mám kudrliny a vždycky jsem si udělala prostě styling, jo, mi to jakoby ten den v toho mytí mi to vydrželo, ale vyspala jsem se na tom a vlastně jak šáší, že je krepatý, hrozný, takže nosím vlasy vlastně prakticky furt v culíku, tím pádem si mi tady vyplešily kouty, neštěstí, furt neštěstí, sami neštěstí, jo, takže jsem si říkala, ty vole, něco s tím jako udělám, no, takže ta metoda je vlastně hodně o té péči a o způsobu mytí těch vlasů a tak nějaký, že tomu jako trošku dopřeješ nějakou starostlivost a prostě úplně se na to jako nevysereš, no. Myslím si, že prostě holčinám, který mají od přírody rovný vlas jako hřebíky, je tohle metoda úplně k hovnu, ani to nemusíte zkoušet a jakoby neudělá to s těma vlasama prakticky nic, jo. Takže tohle ta péče je fakt spíš pro ty kudrliny, vlnitý vlasy a ty krepatý, když vám vlastně to ty vlnky a kudrlinky hezky definuje a trošku jakoby to těm vlasům dodá to, co potřebují, protože tím vlastně těma šamponama, kondicionérama, jak tam plácáme ty sulfáty, tam to pění, že to vysušuje ty vlasy, pak tam jsou ty silikony, chemie a tím pádem ono se to na ty vlasy naleptá a do toho vlasu se absolutně nemá šanci dostat nějaká hydratace, prostě nic, takže ty vlasy jsou mdlý, odporný, prostě šáší. A je to boj s větrnými mlýny, jo, tam prostě dokud se nezměníte péče, tak jsme stále v prdeli, děvčata, je to tak prostě. No, takže jsem teda se o to začala malinko zajímat, je to trošku hardcore, některé holky už jako to jedou hardcore, já se přiznám, že jsem taková jako na to ne úplně důsledná, že jako mě prostě jo, to zaujalo, jo, nějak jsem se tím jako prokousala, ale nejsem úplně takový hardcore, že bych jako spala v čepici a opatrně na kudrliny a nesměla pomalu nic do větru, do deště nesmíš nic, jako jo, vlhkost, všechno špatně, takže nějak to beru furt trošku s rezervou, jo, prostě investovala jsem teda do nové vlasové kosmetiky, nějaký jsem změnila postup toho mytí, ale zas úplně jako hardcore taky nejedu, jo, třeba se k tomu ještě časem dopracuju, třeba ne. No, takže znova prostě ještě jenom, abyste věděli, ta CGM metoda je vlastně o tom, o té péči, kde nejsou prostě silikony, kde nejsou sulfáty a kde vlastně jakoby ta kosmetika je přizpůsobená tím vlnkám a ono je miliarda prostě už zase typů těch vlasů, poreznost si musíte zjistit, jako máte poreznost a tomu úplně prostě alchymie jak svíňa, jo, takže o tomhle s tom celým vlastně jakoby je ta Curly Girl metoda, jo, že se to vyhýbá tady jenom s tím složkám a snaží se to dopřát tu péči, hodně hydratace, protein těm vlasům, aby to drželo ty vlnky prostě i druhý den, třetí po umytí, jo. Takže myslím si, že každá kudrnatá holka zná, že si prostě udělá krásný vlasy, kudelinky ten den toho mytí, ale na tom se vyspí a už jsou ty vlasy takový prostě jako nic moc, že. Takže, co jsem teda udělala? První, co jsem udělala, bylo, že jsem dopatlala to, co jsem měla, jo. Zase to nebylo, než bych všechno povyhazovala a a hned jako, že jsem teda se pustila do nové metody. Ale já jsem měla tyhle ty přípravky, jakože od značky Haas, která úplně jako by je hrozně fajn, ale je to teda bez sulfátu, parabenů dobrý, ale asi to prostě taky není úplně pro ty blondětý kudrnatý vlasy OK. Takže mi tam troška ještě zbylo, tu trošku jsem toho šamponu nechala pro Balua, takže on to bude mít asi už do konce života. Takový produkt. Tak jsem tady tohle už jako by vypustila, ale kondicionér jsem dojela normálně, všechno, co jsem měla, jsem dojela. A vlastně ono i ta, v té Curly Girl metodě, vlastně když máte třeba ty vlasy hodně suchý, tak se doporučuje třeba mít je vlastně jenom kondicionérem, což třeba mě nevyhovovalo, někomu to vyhovuje. To je přesně to, co říkám, že vlastně musíte si najít úplně ten svůj způsob, jo. Úplně jsem začala tím, že jsem si kopala tenhle ten jakoby hloubkově čistící šampon, který vlastně sundá z těch vlasů veškerý ty, co tam zůstalo, jo, z těch šamponů, prostě gelů, všeho možného. A ono by to mělo prostě z těch vlasů sundat, aby prostě do toho vlasu se dostala
to, co tam potřebujeme, ta hydratace, protein a takový, že? Nevím, co se tady děje, Takže tímhle jsem začala, že jsem si to vydrhla ty vlasy tímhle s tím šampónem a pak jsem pokračovala teda dál, to jsem si koupala tuhle tu masku, to byl takový začátek, jo, která je taky od Kantu a měla by jakoby taky prostě ty rozbitý, prostě zničený vlasy dát dokupy, myslím si, že tam je i protein, nějaká hydratace a takový, takže nějak prostě ty vlasy dát dokupy, takže si dávám jednou měsíčně tenhle ten šampon, jednou měsíčně nebo třeba dvakrát, třeba když jsme třeba u oceánu nebo tak, tak si dám podle potřeby, že si to tam jako namatlám, takže třeba jednou měsíčně, dvakrát jedu tu masku, takže tohle to. No, jinak normálně běžně na mytí používám tenhle ten šampon od, oni říkají, mi to pardon, tady se ty rany, že tady padá všechno úplně jak svině. jednou, teda normálně běžně používám tenhle ten šampon, je to značka She Moisturizer, oni to ty Američanky tak prostě říkají She Moisturizer, já nevím, jak se to prostě vyslovuje. Jo, já jsem to viděla, všechny ty značky a ty produkty jsem viděla hlavně u videí tady z Američanek, ale jenom, že chápete, oni mají prostě afro, takový prostě velikánský, krásný vlasy, že je kudrnatý a je těžký přizpůsobit tu péči prostě pro mě s těma jemnýma, takže samozřejmě jsem se posléze dozvěděla, dejte si na to pozor, že ta Kantu je spíš na takový víc ty afro, víc ty chemlonový a silnější vlasy, že na ty jemný vlasy bude asi lepší nějaká jiná značka. Takže úplně to nebyla možná extra super volba a prostě to dojedu ty produkty, co mám a víš co, a zase vyzkouším něco jiného, jo, protože co jako vyhazovat to nebudu samozřejmě, že jo. No a právě, že tak je to i stejný tady s touhle, s tou značkou. Je to všecko prostě bez těch sulfátů, jo, bez prostě silikonu a takový. Mělo by to mít pro ty kudrnatý vlasy všechny možný prostě složky, oleje, já nevím co. Jo, tady to je žádný sulfáty, parabeny, prostě minerální oleje, jo, úplně prostě všecko fair trade, jo, všechno úplně vegan jak svíňa. No a tohle jsem si vzala právě kvůli hydrataci, ale taky nevím, jestli to třeba není spíš na ty hutnější vlasy. Zatím mám ho čerstvě, ten šampon, takže zkouším, uvidíme. A právě, že tahle ta značka má řadu, takovou červenou, která je právě na jemný vlasy, takže třeba když budete koukat, tak koukejte třeba po té červené, kdo máte třeba ty jemný vlasy, to je na jemný vlasy, no, ale já jsem ji tady prostě jako nenašla, to jenom jsem ji našla prostě online. Ještě, když já do toho skočím, tak já jsem prostě googlila různě nějaký prodejce tady tyhle z těch produktů a tak. Tady to je volně prodejný prostě úplně všude, v každé drogerii, v každém prostě, v každém obchodě, supermarketu, Walmartu, úplně všude, jo. Takže já jsem tady vlastně kolem toho roky chodila úplně kolem super produktů na moje ty vole šáši a vůbec jsem o tom nevěděla, jo, takže moje chyba. Ale koukala jsem právě i na dostupnost Česku a jsou, myslím, dva e-shopy. Já jsem jeden je kudrnaté vlasy CZ a druhý je curlymyself.cz nebo .com. A to Curly Myself byla, ta holčina byla první jakoby v Česku, která přišla vlastně tady s těma produktama a tohle s tou metodou. A já jsem právě první objevila ty kudrnatý vlasy CZ a já jsem jim tam psala, protože oni tam nějak mají, že se můžeš jakoby zaregistrovat a oni ti pomůžou třeba s výběrem těch produktů nebo prostě ten krok ti pomůžou, jak to vůbec začít a takový. Takže se tam zaregistrovala někdy v březnu a oni mi napsali, že v červenci teda se bude jako něco dít, no. Takže to mi bylo docela prostě, víš co, do hovnu, jakože v březnu potřebuješ poradit, jaký produkty a oni ti v červenci teda jako napíšou, takže ani se stejně neozvali, takže trošku mi ten, jakoby to mi to zklamalo, takže jsem přešla spíš k tý Curly Myself, kterou prostě pak oslovím a budu taky potřebovat asi, víš co, doplnit, že. Takže pokud třeba by vás to zajímalo, tak ta holčina tyhle produkty, co vám tady ukazuju, dováží do Česka. Pochopitelně ta cena je trošku někde jinde. Není to tak levný, jak tady, protože ten dovoz a všechno něco stojí, co si budem. Ale jenom abyste věděli, že tyhle produkty, co vám tady ukazuju, tak jsou dostupný i v Česku. Samozřejmě je to ale drahý, takže zkuste mrknout, uvidíte sami, nemám to projetý úplně křížem krážem, ale abyste jenom věděli, že vůbec něco takového v Česku je.
No a hlavně ta holčina, já nevím, jak ona se přesně jmenuje, je i na Instagramu, když tak na Instači dám na ní echo, tak když jí napíšete třeba, že jste na začátku nebo něco, tak ona vám třeba poradí s těma produktama, s čím třeba začít, jo, nebo tak, prostě to, co jsem potřebovala já, co jsem si tady pak nějak sama nějak googlila a stejně jsem třeba šáhla vedle, až pak jsem jí napsala, ona mě právě psala, no, že ty kantů prostředky jsou spíš na ty, na takový ty hrubší vlasy, že na ty jemný vlasy by doporučila něco jiného, takže vlastně pak na základě jejího doporučení jsem šla po jiných produktech, jo, takže neotravujte ju s každou pičovinou, je spousta na jejich stránkách, je spousta informací o Curly Girl metodě, něco vám třeba můžu klidně i já předat nebo zodpovědět si myslím, ale pokud budete třeba chtět poradit s tou péči, tak si myslím, že když ji napíšete, tak ona vás určitě nasměruje, je to příjemná holčina, nemusíte se jí vůbec bát. Tak, to jsem chtěla. No, pak jsem si koupila tenhle ten cow wash, což je jakoby takový vlastně jakoby mytí jenom čistě kondicionér, nebo není to čistě kondicionér, ale mělo by to prostě být, že se to opláchne taky všecko, že to sundá ty sračky z těch vlasů. Úplně extra mi to nevyhovovalo, protože jsem prostě potom měla strašně rychle mastný vlasy, jo. A vlastně mě ani nevyhovuje jakoby mytí samotným kondicionérem, protože jsem měla prostě vrch jsem měla mastnej a zbytek vlasů úplně suchej, takže mě to úplně jakoby nevyhovovalo. Přesto jsem stejně šla znova do cow washe, tentokrát od značky S.I.M., která doufám bude trošičku lepší na ty moje jemnější vlasy, no, takže uvidím, jaký to bude. Mám ji teďka nově, krásně voní a ještě jsem ji neskoušela, takže uvidíme prostě, jaký to bude, no. Jinak teda Cantu je úplně úžasná vůně, to vůně jak piña colada, máš pocit, že se někde ty vole nahávají. No, takže to jsem takhle znova, jo, takže na hloubkové čištění jednou za měsíc mám prostě šampon. Pak klasicky používám prostě šampon a kondicionér. Kondicionér teďka nemám, protože používám ten cow wash, takže já si dám třeba šampon a pak si dám ten cow wash. A nebo třeba když jsem tam hodně suchý nebo něco, tak si dám jenom ten cow wash. Úplně jako podle potřeby to střídám, jo. Takže to mám tohle sto, toto se můžeme oddělit, to jsem vám tady ukázala. No, toto taky dáme pryč. No, další, tak máš teda ty umytý vlasy, jo, to se nám taky tu masku už ukazovala, to dáme taky pryč, to dávám jednou za měsíc nebo podle potřeby, když jsem u moře. Umyješ si vlasy prostě, vysušíš, to jsem teďka taky, to vám ukážu ještě, to je takovej taky hlavní takovej ukazatel nebo hlavní bod Curly Girl metody, kdy si vlastně nevysoušíte vlasy froté ručníkem, ale vysoušíte si je v ručníčkem z mikrovlákna anebo prostě bavlněným tričkem. Jde o to, že ty froté ručníky právě podporujou a vytváří ten krep. A ještě obzvlášť, když to takhle sušíme, no to jsem třeba dělala úplně miliardu chyb, to by mám mohla točit video, že prostě moje chyby před Curly Girl metodou nebo něco. Takže jsem upustila z toho ručníku, stalo to pár šušňů na Amazonu, je $12 dva ručníky, takže vždycky si to prostě jenom to mokrý vymačkám tady tím ručníčkem z těch vlasů a jdu na další péči. A to jest, další péče je leave-in kondicionér, což je bezoplachový kondicionér. Samozřejmě jsem si koupila tenhle ten, ten je tady úplně takovej nejvíc. Já jsem měla hodně podle těch Američanek, podle videí Američanek, jenomže prostě, jak jsem říkala, oni mají fakt vyštry afra, víš, to tady je namixovaný, že je všecko, takže oni mají nádherný afro kudrnatý vlasy a tyhle ty prostředky jsou právě spíš na ty těžší vlasy, no, takže i tohle mi teda bylo řečeno, že je spíš na těžší vlasy, ale jakoby jedu to dál, ale třeba už si to pak nekoupím, půjdu spíš po něčem jiným, ale taky to strašně krásně voní, děcka, úplně má takový krásný letní vůně, úplně fakt jako úžasný. Takže vlastně po tom mytí si dáš ten bezopachový kondicionér, který dodá těm vlasům tu výživu, to, co potřebuje, protein, hydrataci a spoustu dalších těch prostě nějakých vitaminů a hoven, vy to znáte. Takže jedu ten leave-in, namačkám si to tam a jedu dál, děcka, jo. Mám teda ještě jeden ten leave-in, to je tenhle ten od značky Cross,
který právě, že mi doporučila ta holčina z Curly Myself, že by doporučila spíš tohle, než to She Moisturizer, tak jsem si to vzala na střídačku, že třeba si dám jednou ten, taky to prostě beru podle potřeby, když já vidím, že úplně jsou ty vlasy celkem jakoby jakž takž OK, tak dám vám spíš tady tohle, když vidím, že třeba potřebuju víc té hydratace nebo tak, nebo větší nálož, tak třeba vezmu tady tohle, jo, ale furt jsem v takové, jakoby, té cestě, kdy jako hledám, jo. Já prostě mám jeden den si ty vlasy umeju, udělám si to všecko krásně, jo, perfektně, rozkřupu tu krustu po gelu, mám ty vlasy krásný, kudrnatý, žádnej kreparáda, vydrží mi to třeba 2-3 dny, ale pak z toho třeba je mytí, něco třeba změním jenom v té metodě nebo něco a už se to mám prostě druhý den jako šáší, nebo to je ještě horší ten den, takže úplně si to tak furt nejsem schopná nějak vybalancovat, furt hledám tu vlastní cestu, jo, takže tak, jenom abyste věděli. A pak mám tady další poslední krok, který si myslím, že byste neměli vynechat nikdo tady v té řadě, je tahle ta Kinky Curly Custard, hej, děcka, to je úplně úžasný, je to vlastně jakoby styling, je to gel, je to úplně čistě přírodní stylingový gel, má to úplně teda šílený design, že to vypadá prostě jak nějaký gel z dolárku, ale fakt je hrozně oblíbený, úplně to má nějaké ocenění pičoviny. A on je úplně úžasný, vlastně ty, si ještě ty mokrý vlasy po tom livinu si dáš tam ten gel, mačkáš si to tam prostě. A ten gel má takovou vlastně jakoby konzervační funkci, že ty si tam napatláš ten leave-in, jo, máš tam nějaký šampon s hydratací a dáš si tam ten gel a on to tam zakonzervuje, aby se to dostalo do toho vlasu, takže máš takový prostě betonový kudrny, jo, takhle se prostě mrskáš hlavou, ale kudrny jdou kolem tebe a vlastně jak se to uschne, celá ta hlava už kompletně je suchá, tak ty tím ručničkem to jenom vymačkáš a vlastně jakoby zlomíš, rozpraskáš tu krustu a zbydou ti už jenom krásně definované vlnky. To je úplně paráda. Ten custard, prostě ten typ toho gelu, dělá spousta značek. Měla jsem i od Kantu, taky super, ale tohle je teda úplně jako fakt paráda. Ale je to drahý jak prdel. Tady to stojí nějakých $16, nevím, kolik to stojí v Česku, jo. Takže je to malinký balení, ale ono to zase dlouho vydrží, jo. Nebo teda mě třeba na ty krátké vlasy to vydrží dlouho. Já mám to tady 3 měsíce a mám tam, kolik mám pryč, jo. Takže tohle je úplně super věc, pokud někdo to uvidí a třeba budete chtít investovat, tak to si myslím, že tohle se určitě vyplatí, protože fakt je to super věc, no. Takže ten styling určitě nezapomínejte, protože to zakonzervuje, to má tak skincare taky, že si dáš prostě, vyčistíš si pleť, to je jak ten šampon, že pak si tam dáš séra prostě, hovna, to je ten leave-in a pak si dáš krém, který to do té pleti prostě, aby si to tam hezky do té pleti vcuclo a to je právě ten poslední krok, ten styling, aby to tam prostě udrželo v tom, co ten vlas potřebuje. Takže to mám tak jako nakonec, borec nakonec a pak jsem si koupila ještě takovou jednu, taky nadstandard, úplně ne, že bych to jako nutně potřebovala, ale prostě jak už zase máš tunel a prostě se do toho pustíš, tak potřebuješ všechno, že? Tak jsem si koupila takovejhle, jakoby, to je taková jakoby vodovej prostě olejček, není to vloženě olej, ale taková spíš jakoby vodička, kterou vlastně vmasírovávám do pokožky a prostě to podporuje růst vlasů a celkově tu strukturu a dodává to těm vlasem výživu, takže mám to krátce taky, jo, ale ono to je strašně příjemné, on tam je nějaký mint nebo něco a ono to tak hezky jakoby tak schladí tu hlavu, nebo jak to říct, takže a to se používá každý den. Blbý je to, že vlastně když si toho dám třeba víc nebo nějak to neodhadnu úplně to množství, tak mám zmaštěný vlastně jak svině a můžu si je znova mejt, že jo, takže pozor, když tak s tím dávkováním, myslím si, že to tam taky mají holky na těch e-shopech, takže můžete klidně mrknout. No, a pak tady mám ještě jednu věc, kterou jsem si koupila a je úplně na hovno. To je takovej taky od Kantu a je to prostě refresh, jakože ti to prostě comeback, se to jmenuje comeback curl next day, prostě revitalizuje tvé vlny naspět, což znamená, že vlastně ty máš, já nevím, prostě uděláš si krásný, máš ten wash day, já už používám ten jejich slang, jo, máš wash day, krásný vlny jak svíňa, vyspíš se jeden den, vyspíš se druhý den už vlastně prostě hrozný, potřebuješ někam vyrazit a potřebuješ refreshnout ty kudrny a k tomu slouží právě tohle, že jakoby na vlny
navlhčíš ty vlasy, vmatláš tam tady tohle, to nastříkáš tam vlastně ten refresh, necháš zaschnout nebo difuzérem si vysušíš a máš ty vlasy prostě jak ten voštej. Jenomže problém je ten, že já jsem si myslela, že jsem si koupila vadnej kus, protože ono to šplichá úplně prostě, že se to nerozpráší, ale šplichá to takový jakoby provazy. Takže ono si to do těch vlasů nedostane rovnoměrně. Takže to tam stejně, tak si to šplichám do ruky, rozmažu a vmačkám, jo. Ale důležité je říct to, že já to používám úplně neopotřebuju, tak fakt minimálně, protože ty já se tady spocím, to je strašně tady vlhko. Používám to minimálně, protože prostě když mám jakoby horší ty vlasy, tak jdu automaticky do culíku. Já nosím culík pořád, jo. Takže že bych vyloženě potřebovala ty vlny nějak refreshovat nebo tak, a ani to není úplně jakoby nezbytnost v té péči, protože když potřebuješ ty vlnky teda refreshnout, potřebuješ je znovu nějak naladit, tak si ty vlasy navlhčíš trošku a dáš si tam ten leave-in, jo. Takže ono prakticky z té hromady kosmetiky, co tady mám, vlastně jakoby potřebuješ teda dobrý nějaký ten hloubkový šampon, ale Když potřebuješ se zbavit těch nánosů a toho všechno, tak ti vystačí prostě i šampon normální z drogerky, jo. Takže tohle je, ale on byl taky levný, jo. Takže víceméně tohle to ani nepotřebuješ, jo. Stačí ti prostě šampon z drogerky, který prostě nemá v sobě ty hovna vyloženě, jo. Pak teda ti stačí vlastně, když už teda, tak ti stačí třeba ten kauvoš jenom, jo. Tím si vlastně myješ vlasy. Jako nadstandard nebo lepší, když máš tomu nějaký normální šampon třeba na hydrataci a střídáš to, dáš si šampon s tím, anebo si dáš jenom to už podle potřeby, takže jo, třeba tohle to. A pak je důležitý ten leave-in, který vlastně dodá tím vlastně, co potřebujou, a ten styling, takže a nějakou masku, no, tak jako dohromady toho je dost, no, ale zase to není tak strašný, jak to mám já, takže já zase jsem se trošičku uletěla klasicky, že jo, ale vlastně že mám tady spoustu věcí jakoby tak navíc, protože mi to prostě láká zkoušet a trošku jsem se do toho obula a tak mě to jako baví, no, ale prostě stojí to prachy, co si budem, že. No, teďka vás možná zajímá nějaký výsledek nějaký. Hele, důležitý je si uvědomit, že tahle ta metoda prostě vám ty vlasy neudělá po prvním mytí jako brutální vlny, brutální nádheru a tak. Je to hrozně dlouhý proces a to je věc, ve kterou jsem se vlastně musela hned na začátku smířit, protože já jsem ten nejnetrpělivější člověk na světě a jak to nemám hned, tak jsem nasraná a nebaví mě to. Takže furt si říkám, jo, furt vydrž. Ufikla jsem vlasy hrozný, dorostou, vydrž prostě, bojujeme za lepší vlasy, jo, takže nějak tak prostě musíte žít s tím, že bude to trvat, jakoby ta transformace v ty lepší vlasy, jo. To je první věc, se kterou do toho prostě musíte jít, že to bude fakt trvat. Takže co mně se podařilo, je rozhodně eliminovat ten krep, takže já fakt si ty vlasy vypraskám z té krusty a mám je fakt krásný, mám ty vlnky takový definovaný a vydrží mi to díl, jo. Samozřejmě na Floridě to je horší, protože tady je prostě all day, every day, prostě vlhkost 100% a to je strašný, jo. Takže a pro ty vlasy to je úplná hrůza, takže vlastně bylo řečeno, že vlastně když je velká vlhkost, tak nemám používat produkty s glycerinem. Tak děkuju, když všechny jsou s glycerinem, kurva. Takže vidíte, jo, sama se učím a jsem v tom taková taky ještě plavu, takže musím hledat, ale musím zase z druhé strany říct, že fakt to prostě nějaký výsledky to nese. Není to hned, ale podařilo se mi eliminovat ten krep, daří se mi ty kudrliny nebo udržet to rozhodně díl a hlavně si myslím, že ty vlasy prostě dostávají konečně to, co potřebujou a takový jsou na omach takový zdravější a lepší, jo. Ale furt, já nevím, prostě se druhý den probudím, mám to zase rozčepejřený a tak, jo. Oni právě, že holky spávají s čepkama, s gumičkama, saténový povlak jako na polštář, aby se ti to nedělalo ten krep a takový úplně už hardcore, jo. Takže záleží na vás, jak moc se do toho obujete. Je to prostě cesta mít, jakoby, nemít krepatý vlasy jak bosorka, ale mít to fakt hezky krásný vlny, který jako vydrží něco, no, takže, ale není to takový, jakože dojdeš do nějaké fáze, kdy ty vlasy uzdravíš a vlastně už nemusíš nic dělat, už jsi jakoby furt závislá na téhle metodě a jsi závislá, jakoby to jet furt dokola, jo, takže
Je to takové jako prostě, je to zajímavý, je to rozhodně lepší a doporučuji to fakt všem, kdo máte krepatý vlasy, kdo máte vlnitý krepatý vlasy, kdo máte kudrnatý vlasy a máte nepoddajný a takový, nebo je potřebujete to trošku vyživit, tak tuhle tu metodu rozhodně doporučuji určitě jakoby všem. Holky, co mají vlasy jak hřebíky, tak tam je to trošku jakoby, to je... Dneska tyhle ty vlasy jsou úplně prostě jiný svět, no, tam je to prostě jako fakt jiná liga. Ale určitě vám doporučuju videa od Teresky Vlasákové, která je úplně master na vlasy jak svíňa. A myslím si, že trošičku se začala věnovat i právě těm kudrlinkám, i těm krepatým, takže ona tam třeba má videa, jak vybalancovat protein s hydratací, protože a když vlastně toho proteinu máte moc, tak vám ty kudrliny prostě nebudou držet. Když máte málo hydratace, tak se to máte jak bosorka, jo. Takže nějak tak najít ten balans, vybalancovat ten protein s tím, s tou hydratací. Má tam taky, jak třeba zjistit tu poreznost vašich vlasů, od čeho se pak vlastně odvíjí to, jaký produkty si máte nakoupit a takový. Takže mám moc zajímavý videa. Jenom prostě kudrlinky si dávajte pozor, že třeba má tam i způsob mytí vlasů a tak, což třeba vy se toho úplně nedržte, jo, že jako ten způsob mítí těch kudrnatých vlasů je trošičku jakoby něco jiného a někde jinde než třeba pro ty rovnovlásky, jo. Takže, jak jsem říkala, můžu vám dát nějaký další videa, nějaký způsob třeba mítí nebo takový sušení a takový ty pičoviny, klidně není problém. Jo, no, myslím si, že jsem toho nakecala víc než dost pro začátek. Tady máte takovej můj prostě začínající nějaký start, teda s Curly Girl metodou. Uvidíme, jak mi to půjde. Určitě budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře, jestli taky si na tom jedete, jak dlouho a jestli prostě máte nějaký výsledky, co třeba nejvíc používáte nebo tak, koho sledujete. Určitě budu moc ráda za každý nějaký vaše tipy a prostě... nějaký prostě, rozumíš, komentáře tady k tomuhle tomu tématu, je to přínos nejenom pro mě, ale i pro ty, co si ty komentáře čtou, to za prvé, a za druhé jsem mi to chtěla říct a vůbec už nevím, co to bylo. Co jsem to chtěla říct? No jako nespomenu si, no určitě to bylo strašně důležitý, no ale nespomenu si prostě, co to bylo. Fakt nevím, úplně kdybyste mě zabili jako rybka dory jak svíňa, no. No, takže tím bych to ukončila. Když vás to teda bude zajímat, tak bych třeba si vzpomenul, napíšu si to a řeknu vám to v tom dalším videu o těch vlasech nebo tak, ale fakt nevím, co jsem chtěla říct, no, ale bylo to úplně důležitý, protože jsem vám chtěla jako říct, že to je důležitý, no, tak nevím. No, tak myslím si, že jsem řekla všecko. To jsem chtěla, kromě toho, co jsem zapomněla. Mějte krásně, užívejte si léto, pište mi komentáře, určitě dejte like na tohle video a uvidíme se u dalšího videa. Mua, čau a pipinky a pipiňáci, že se mi spojíte se. Čau.